Poslední den, co jsme tady, konečně nám vyskytlo i sluníčko, dopoledne nám samozřejmě pršelo, asi před hodinkou přestalo. Tak se jdeme konečně podívat trošku víc k moři, snad už nám pršet nebude. Tuhle díru bude potřeba teďka zahrabat zase. Ne, necháme ji tady. Ne, to se nesmí. To se musíš po sobě zasuklidit. Ty kde bude Áďo? No ale ne na nás. Taky trošku chrabot. No, to asi jo naposled, že zítra odjíždí. Jeden z nejbližších vstupů na pláž. Výborně, výborně. A můžeš jít, teď už jsi jištěnej. Teďka už to můžeš s klidem přejít. Kdyby si spadnul, tak spadneš do toho sedáku. Tady to jsem dělal. Tady to znám. Neboj, když tak máš jištění. Opatrně. Paráda. Tady to bylo nejhorší. Dobré? Super, paráda. Můžeš. Super. Paráda, super. Zase přepnout karabinky. Tak jo, tak jest bardzo ładnie. I druga. Nic nie pojedziesz. Pan trzyma, nie Dawaj pojedziesz. Kornela. Jak będziesz gotowa, pan pojedzie. Spokojnie. Możesz sobie kucnąć jak chcesz. Dawaj, no, to nie straszne. Nie. Pójdzie na bok. Super. A nawet jeżeli pójdzie na boki, tak Skvělý. jest zaczepiona. Idziesz jedną stroną, tak jak tam. I tylko tak, te. Jedno. I tak jedną. Skvělý. Neboj se, Áďo, jsem jištěnej. Už vím, že mě to udrží, když jsem ještil. Áďo, už jsem přešel i tam ten. Ale ten skateboard byl asi zatím největší strach, ten skateboard. Doufám, že uvidíte, jak jednou pojedu na tý žlutý. Skvělý. Co, dobrý, Kubiku? To je všechno? No. Super. Dziękuję Díky, bardzo. díky. Ty, nie. No to za... Chtěl aspoň fotečku. No, aspoň fotečku. Tak, poslední den, aspoň jsme tady chytli počasí. Bohužel tady
jsme nechytli úplně včas západ slunce, ale aspoň kousíček jsme viděli. Jo, uteklo to. Zítra nějaký menší výlet asi a čeká nás cesta domů. Jo. Super, k dispozici. Tady máme plachty, tamhle stan, všechno, co je potřeba. Tak, mrkneme se do pokoje. Tak, pokoj. Skříň, lednice, sporák, nějaké vybavení. Velmi příjemná změna od minule. Jo. Super. Nemusíte se sebou všechno táhnout. Konce. Mikrovlnná trouba je na podestě. Upokojíš, rozkládací gauč. Tady má záchod, sprchový kout. Tak, balkón. Všechno v pohodě, sprcha drží. Balkón s výhledem, tam jsou koně, nevím, jestli jsou teďka vidět, asi ne, ale ráno tam běhali. Televize, na kterou se lze připojit přes telefon bez problémů. A ložnice. A ještě venku i hřiště. Hřiště, pergolka. Super. Kdo by chtěl. Takže co se týče ubytování, za nás pecka. Úplně super. Jinak jsme asi kilometr od moře, takže 10 minut chůze. Úplně s klidem. Jenom bohužel nám moc nevyšlo počasí, takže jsme tam mnoho času nestrávili. Dá se nic dělat. Třeba příště. Tak, my jdeme předat ubytování a pokračovat pomalu domů. Tak odjíždíme od moře. Tak, co řekneme? Zase někdy, no. Co volám, příště vyjde lepší počasí. Stojíme si ještě ve městě Toruň a mrkneme tam na hrad.